Aleksandar, Drenovak, Srbsko. Poté Maďar, Barnabas Heqyi. Jelik vláda. Zápasů 187 vítězných.
Jeli. Mistr Srbska letošní a loňský rok. Účastník olympijských her v Londýně. Hi, Matzo! Getting Barna! Getting Barna! Es ist hier, Posten, Buschan! Getting Barna, Jerik! Bravo, Atika, bravo! Gore ruke! Thank you.
Čike, Barna, vipni! Aleksandar Drenovak, Srbsko, rok červený. A co?